Good morning. We are going to start with unit 4 at the shop. Look at this text. Do you want an apple? An apple for your tea? Or do you want an ice cream? An ice cream, please. Tak Jack jde s Daisy do obchodu a ptá se Daisy, jestli chce k jablíčko ke své svačině odpolední. I když tady je tea a to znamená čaj, tak je to svačina i odpolední. Nebo chceš zmrzlinu? No tak samozřejmě, že Daisy si vybrala zmrzlinku. Tak, my teďka si pustíme tenhle ten chant, což je něco mezi písničkou a říkankou, a místo jednotlivých slovíček budeme doplňovat místo jablíčka, které je v textu, pak budeme v dalších slokách doplňovat další potraviny. Ano, takže sledujte text ještě jednou. Do you want an apple? Zopakujte. Do you want an apple? An apple for your tea? Or do you want an ice cream? An ice cream, please. Tak a já teďka jdu ten celý chant pustit. Class book, page 24. Say the chant. Do you want an apple? Tak a teď společně s ostatními dětmi ve třídě budeme říkat What's this? It's an orange. OK. What's this? It's an apple. OK. What's this? It's... Once more. It's a pear. Good. Next one, what's this? It's an ice cream. Well done. And what's this? It's a cake. It's a cake. Super. And last one, are you ready? Yes. What's this? It's a banana. Perfect. Takže tato slovíčka ze strany 24 zase budeme přes víkend psát do svého slovníčku. Teď je procvičíme a přes víkend všichni si zapíšeme. Ano? Vlevo anglicky, vpravo česky. Tak, teďka open your activity book at page 29. Pustím poslech k tomuto cvičení. Vaším úkolem je dostat Quizzyho na planetu Zemi. Listen and draw the route. Route je výslovnost pro trasu. Quizzy would like to go to planet Earth, na planetu Zemi. A přes jaké planetky on se dostane? Takže já vám pustím jednou poslech, vám, co jste doma. Vy, když budete potřebovat, vrátíte si video a pustíte si ten poslech ještě jednou a měla by vám potom vyjít nějaká trasa, kudy má poletí ten Quizzy na tu planetu Zemi. Ano, a pak zkontrolujeme. Tak, připravte se a půjdeme na poslech. Listening 4. Activity book, page 29. Listen and draw the route.
A banana. An apple. An orange. An ice cream. A cake. An apple. An ice cream. A banana. An apple. An orange. A pear. A cake. Finish. Tak, kvizi. Kvizi nám doputoval na planetu Zemi. Ten poslech je velice rychlý, proto vždycky vám radím, dělejte si puntíky, nevybarvujte si všechno, jo? Teďka, jestli potřebujete, vraťte si video, stopněte si ho, vraťte si video zpátky a pusťte si ten poslech ještě jednou. A až si budete jistý, že to máte správně, tak si pusťte nebo nechte video už pokračovat dál a uvidíte kontrolu. A my teďka teda už půjdeme na tu kontrolu. Tak a tady už máme vyznačenou trasu, kudy letěl kvizi. Fruit planet banana, apple, orange, ice cream, cake, apple, ice cream, banana, apple again, orange, pear and cake. A dostal se na planetu Earth. Tak. Cvičení 2 se zaměřuje na takzvaný člen neurčitý. Je to E nebo N. A my už jsme si s dětmi řekli, kdy používáme člen E a kdy N. Řekli jsme si, že to je jenom pro výslovnost, aby se nám něco lépe vyslovovalo. Jinak to v překladu znamená nějaký pomeranč, nějaký dortík, ale ve skutečnosti ho nepřekládáme. Tak a my teď tady máme označená slovíčka žlutě a člen, který začíná na, nebo člen N. Proč tam je to N-ko? Tak už by mě to uměl někdo říct tady ve třídě? Tomášku? Ano, protože všechna slovíčka, když si všimnete, začínají na samohlásku. O, I, A. Tak aby se nám to dobře vyslovovalo, tak řekneme N, apple. N, apple. Ostatní, která začínají na souhlásku, tak tam dáme jenom to E. Je to jenom kvůli výslovnosti. Takže vy teďka stopněte si video a rozstřiďte daná slovíčka do správných košíčků u toho sama. A za chvilinku zase zkontrolujeme. No a my už budeme kontrolovat společně s ostatními tady ve třídě. Takže stopnout video, vyplnit a vrátíte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. No a my už koukáme na kontrolu tady u Tomáška, protože ten je mi nejblíž, viď, ke stolu, tak to dneska tady všechno schytává. Takže a banana máme? Yes. A cake? Yes. A pear? Yes. A jdeme na druhý košíček. An apple? Yes. An orange? Yes. An ice cream? Yes. Kdo to měl správně? Všechny ruce jsou nahoře, takže chválím. No a teďka si za odměnu můžete do konce hodiny, protože bude stejně zvonit za chviličku, všechno krásně vybarvit. So please color the picture a přes víkend
protože my se tento týden už neuvidíme, přes víkend si doplníte slovíčka z učebnice do vašich slovníčků, jo? A budeme příští týden pokračovat. So have a nice day and bye bye!